drahý. Upořeny, připravit se na start. Domčo, bez dráhy. Takže pro Košťané se připraví Úpořiny a hned tomu možná dvojka Dubcová. Po dvojce Dubcová půjde Osek, dvojka, pak bude Košťany dvojka a na poslední Úpořiny. Dá dobrá nápověda. Vyběhlo zdraví, ne? Ne, ne. Nemám už začinou. A? Já nemám už začinou. Jo, jo. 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 Jo.